Vážená paní místopředsedkyně, dámy a pánové, tak já si dovolím předložit tři body, budu to i strukturovat, aby to mělo nějakou vnitřní logiku a řeknu vám k tomu i nějaké obsahové věci, abyste viděli, že to není na vodě. Každý z těch třech bodů má svůj nějaký smysl a význam, byť jsou charakterově odlišné. Ten první se týká ryze politiky, nazval jsem ho komunikace vládní koalice s opozicí. To bych chtěl jako první bod, já to pak objasním. Ten druhý se týká obsahu toho, co vlastně tady žijí spotřebitelé, to, na co já dlouhodobě upozorňuji a to, co je potřeba, aby jsme se o tom bavili podle mě více. A to je užitečný boj s kyberšmejdy. Ten třetí bod je věc, která také zajímá lidi, občany, daňové poplatníky a který si myslím, že se podceňuje, ale který může skončit špatně. A to je za mě, jsem to nazval, falešný boj s dezinformacemi. Jo, povšimněte si, užitečný boj s kyberšmejdy, falešný boj s dezinformacemi. Začnu tou komunikací vládní koalice s opozicí. Tak, vy jste kandidovali jako vládní koalice s tím, že to budete dělat lépe. Že to budete dělat jinak a lépe. Tak jinak také znamená, že to můžete dělat i hůř. No a když se podíváte na to, jakým způsobem komunikuje vládní koalice za poslední dva roky s opozicí, tak to zcela nepochybně, měřitelně, si troufám říct, je změna k horšímu. Já jsem si to zase rozdělil, aby to bylo strukturované, aby to pochopil opravdu každý, na dva parametry, nebo na tři dokonce. Interpelace, témata, okruhy a předkládání zákonů. U těch interpelací, vy víte, že já jsem tady dokonce před 14 dny navrhoval speciální bod odpovědi ministrů na otázky poslanců. A to z toho důvodu, protože nám ty interpelace mizí. Ta statistika je, že 50% využito těch interpelací bylo jenom v 50%. V 50% ty interpelace prostě byly zrušeny. A oni jsou zrušeny nejčastěji z toho důvodu, že my navrhneme nějaký mimořádný bod z hlediska důležitosti a vy jej, nebo předsedkyně sněmovny je zařadí zcela nepochybně vždycky na čtvrtek. A i přesto, že vy nám neschválíte ten program a skončí to třeba do 11, do 12, tak jsou interpelace zrušeny. Takže 50%. Potenciálně tady bylo 91 schůzí, počet dnů, kdy interpelace mohly proběhnout, bylo 40, kdy ve skutečnosti proběhly bylo 20. Poslední interpelace tady byly minulý týden, ale předtím to bylo, představte si, 26. října. Naposled tady byl premiér 14.9. a tedy ten minulý týden. Když se podíváte, tak tento čtvrtek interpelace budou, ale já jsem se díval do systému, tak jsou tam omluveni ministři, kteří jsou nyní středobodem naší pozornosti z hlediska těch témat a materie. Takže omluven je ministr Jurečka, MPSV, teďka řešíme, že zákon o sociálních službách, například ministr Válek, ministr zdravotnictví, ministrně Langšádlová, tam možná těch otázek nebude tolik, pan premiér Fiala do 14 hodin, paní ministrně obrany Černochová a od 11 hodin ministr Marek Výborný. To jsou témata zemědělství. No, já nekomentuju, kde kdo bude. Já jenom říkám, že ty interpelace buď nejsou, anebo když jsou, tak klíčoví ministři tam nejsou. Jsou omluveni. Já
to nekomentuji, jakoby, jestli jsou omluveni správně nebo špatně, ale jsou omluveni. Jestli tam bude omluven mezi tím někdo jiný, tak to se ještě ukáže. Takže ty interpelace, jak vidíte, tak moc nefungují obecně. Já jsem třeba měl historicky první písemnou interpelaci a čekal jsem na ní tuším půl roku, než jsem přišel na řadu. Oni ty interpelace mezi tím zestárnou a pak už nedávají smysl. Ale vy jste přece říkali, že budete komunikovat s náma. A ty interpelace jsou takovým průvodním jevem. Druhý příklad komunikace nebo nekomunikace vládní koalice s opozicí je předkládání zákonů. Tak vy u věcí, které mají ten doběh nad několik volebních období, s námi nekomunikujete. Příklad. Teďka aktuálně důchodová reforma. Posunutí věku odchodu do důchodu. To jsou docela klíčové věci. Teď jsou moji tři kolegové u pana prezidenta k tomuto tématu. My se to tak jako dozvídáme z médií, komentujeme to naposled já včera v 360 na CNN Prima News, ale nikdo s námi o tom nejedná, ne, jakože nám to někde řeknete, takhle to leží a běží, ale jednat o tom, jednat. Penzijní produkty, DIP, dlouhodobý investiční produkt, zase věc nad několik volebních období, tak jste se tady prohlasovali. Já jsem nabízel odborná jednání, politická jednání, odborná. Nerušte některé věci, penzijní produkty, nic. Daňový balíček, totéž. Zase, vy se vždycky máte problém domluvit mezi sebou, já tomu rozumím, protože máte rozdílné pohledy a pak už nemáte ochotu s námi jako s opozicí jednat, protože kdybyste změnili názor na základě našich argumentů, no tak zase budete muset přesvědčit všech pět subjektů v té vládě. To je další příklad. A zase nic. Mám tady ale i pozitivní příklady, abyste neřekli. Jo, dneska budeme probírat tisk 604. Já to nazývám milostivý podzim, což se týká odpuštění penále u zdravotního pojištění. A tam jsme se na tom domlouvali, trvá to sice půl roku, ale je to prostě tady předloženo napříč. Tisk 616, redefinice znásilnění, zase rok debat mimo sněmovnu, lidí, kteří tomu rozumí, a potom tady je předložen návrh, který dává hlavu a patu a který už se bude ve druhém čtení jenom upravovat technicky. Tak mi fakt vysvětlete, jak je možné, že u těchto těch věcí, a to jsou jednotlivosti, milostivé léto, milostivý podzim, redefinice neznásilnění, to tam to jde a u těch ostatních to nejde. U těch ostatních, kteří jdou nad rámec několika volebních období, nejenom tohodle z toho volebního období. Já tomu fakt jako nerozumím, když vy jste říkali, že budete komunikovat s opozicí. Vyzkoušíme si to aktuálně na tisku 605, to je ten zákon o sociálních službách. Příspěvek na péči. Určitě i pánu ministrům, i mně přišly stížnosti od překladatelů do znakového jazyka a hrozí tady, že neslyšící nebudou moci čerpat tuto službu. Například. Proč zase o tom nejednáte s opozicí? Proč takováhle partizánština? Nechápu to. Já bych to chtěl prostě, aby jsme si to tady jednou řekli. Že jak to, že to u něčeho jde, u něčeho ne. Ale ono se to týká i okruhů témat, s kterými vy sem přicházíte, nebo obecně do veřejného prostoru. Když se podíváte na čísla, statistiky, tak my jsme v některých nejhorší, nebo jedni z nejhorších. Inflace, energetická inflace, růst, respektive pokles reálných mest, růst HDP, neboli stagnace. A tam s těmi scénáři moc nepřicházíte. Naproti tomu permanentně každý ten zákon a každá ta věc, která je namířená tu proti spotřebitelům, tu proti seniorům, tak to odůvodňujete zadlužováním, které je, ale my jsme v tomhle tom šestá nejméně zadlužená země, a nebo, že důchody,
že ten stav důchodu, jak je u nás, je neudržitelný. Když se podíváte na ten kontext, tak ten poměr je nějakých 8%. 8% z HDP se dává na důchody. A když se podíváte, jak se to vyvíjí za poslední 10 let, tak se to jako pohybuje. Není to, že by to směřovalo jenom nahoru. Takže tohle je prosím pěkně jasný, odůvodněný bod komunikace. Možná bych to mohl přejmenovat na nekomunikace vládní koalice s opozicí, s tím, že tady jsou, jak říkal Miloš Zeman, ostrůvky pozitivní deviace, ty příklady toho, kdy to jde. Takže to není o tom, že by to nešlo, ale je to o té ochotě. A tu ochotu já na straně vlády opravdu nevidím. O těch interpelacích já jsem hovořil, fakt jsem zvědav, jak to bude probíhat ve čtvrtek, kolik bude nakonec omluveno ministrů. Ten druhý bod jsem nazval užitečný boj s kyberšmejdy, s kyberzločinci. Doufám, že jste zaznamenali stejně jako já, že vlastně s tímhle s tím se v poslední době fakt jako roztrh pytel. Ty příběhy čteme dnes a denně v médiích. Falešné telefony, falešné SMSky, falešné maily. Už to není o té špatné češtině. Už je to opravdu, jsou to sofistikované podvody. A já si myslím, a chtěl jsem už dávno interpelovat v této věci, ale pozitivně, aby jsme se někam posunuli, ministra vnitra. A jak jsem vysvětlil v tom předchozím bodě, vidíte, jak je to krásně provázané, tak nemá možnost. Tak aspoň toho využívám, že bych to zařadil jako bod, ten užitečný boj s kyberšmejdy. Já jsem tady pořádal seminář na toto téma za účasti, to bych chtěl poděkovat policistů, kteří to šetří, politiku napříč, lidí z akademické půdy, médií, spotřebitelů, lidí z bankovního sektoru, spotřebitelských organizací a různých rezortů. A musím vám říct, že to bylo velmi užitečné a bylo by dobré, aby jsme tomu věnovali trochu pozornost. Protože my, když to nezachytíme v rámci prevence, tak se to tady fakt jako rozjede. My tady furt mluvíme o deepfake z hlediska nějakého politického ohrožení, ale ten deepfake funguje i z hlediska těchto podvodů. Oni tomu říkají, to se mi líbilo, policisté, vyděsit a vyfakturovat. Ti lidé, oni vyděsí ty spotřebitelé a pak jim seberou někde peníze tím, že jim vlastně nabídnou ochranu proti sebe sama, když to takhle řeknu. Existují dvojité podvody, kdy ty šmejdi osloví už jednou podvedené, že se jim podaří získat ty peníze zpět. Banky mají třikrát více případů, než kolik je nahlášeno na policii. Tím chci říct, že spousta věcí prostě ti spotřebitelé z nějakých důvodů ani nenahlásí na policii. A teď se pojďme bavit, proč průměrná škoda je 300 tisíc korun a průměrný věk oběti, a to vás teďka překvapí, kolegyně, kolegové, je 48 let. To není tak, že by, jak se tady zase stereotypy, jo, jak se vždycky stereotypy, hnutí ANO oslovuje seniory, jo, takový stereotyp. Já se na to snažím rozbít u stavebního spoření, kde chci zvýhodnit mladé do 35 let a vy to stejně neschválíte. Jo? Tak tady je to úplně ten samý stereotyp, že seniori se nechají podvést. Ne, 48 let, středoškolské vzdělání, hodně je to zaměřeno v poslední době na ženy. Tady v tomhletom si dovolím, abych vás přesvědčil, protože mám pocit, že někteří mi jako nevěříte, pár čísel. Celkové počty registrovaných skutků spáchaných v tom kyberprostoru, v tom virtuálním prostoru. Když se podíváte, to jsou čísla z policejních statistik, tak v roce 2011 to bylo 1502. Nebudu říkat všechny roky, abyste neřekli, že zdržuju. Dostávám se do roku 2019, to už je bezmála 8,5 tisíc. 8,5 tisíc. To je 6x tolik. Potom 2021, 9,5 tisíc. A teď to přijde. V roce 2022, 18,5 tisíc, dvakrát. Se zdvojnásobilo. Během jednoho roku. Během jednoho roku se to zdvojnásobilo. A loni 19,5 tisíce. 19,5 tisíce.
Když se podíváte procentuální zastoupení těch případů, té kyberkriminality, jak se tomu říká, tak to také roste nahoru. Tak to také roste. Když to roste, tak je to nahoru, pardon. Jde to nahoru prostě. V roce 2016 2,3% z celé kriminality. V roce 2021 6,2% a v roce 2023, to je loni, 10,8%. Už je to desetina. Desetina všech trestných činů. Nejvíce jsou zastoupeni podvody online, hacking a podobně. Já si, dámy a pánové, myslím, že tohleto je téma, kterému bychom se měli opravdu věnovat. Protože ono to začíná nějakou osvětou a prevencí a teprve potom na konci, až je činnost policie České republiky. Jak jsem řekl, ono už to nejsou jenom phishingové kampaně přes maily, sociální sítě, SMSky, exkluzivní investice, podvodné telefonáty, inzeráty podvodné, vylákání vzdáleného přístupu. To už je sofistikovanější záležitost. Jsou tady ale věci jako podvody s láskou, ala americký voják se tomu říká, nečekané peníze, výhra v loterii, dědictví a tak dále a tak dále. Já vám můžu říct, že já jsem na té konferenci byl úplně v šoku, když zástupci univerzitní půdy udělali deepfake s mým hlasem, kde já telefonuju se svojí mámou a žádám jí o přístup do jejího bankovnictví. To byl reálně můj hlas. Nikdy jsem ta slova nebo neřekl, prostě oni to vytvořili, tak víme, co je to deepfake. A tohle to dneska funguje. Říká se tomu podnět od šéfa. Tak dokonce skutečně oni jsou schopni napodobit hlas šéfa, který dává pokyn někomu z účtárny, aby uvolnil některé faktury. Tohle to se netýká jenom spotřebitelů. To se týká už i napadení firem. Banky v České republice loni, to znamená 2023, zaznamenaly 70 tisíc klientů, které napadly kyberpodvodníci. 70 tisíc. Kdy to budeme jako řešit? Já vám to tady říkám dopředu, ne až se to úplně rozjede. Součástí toho jsou, někdy ty klienti přišli o peníze a někdy jsou to neúspěšné pokusy. Škoda byla 1,35 miliardy korun. 1,35 miliardy korun. Jenom aby jsme věděli, o čem se tady bavíme. Mám tady na takový soubor, a já teďka tady číst nebudu, soubor různých případů, které mi posílali tito lidé. Od kryptoměn, falešných, až po nějaké prodej přes bazar, kde dokonce okradený je ten, kdo něco prodává, ne ten, kdo nakupuje. Tak jenom, aby jsme věděli, tohleto se nejvíc rozjíždí vždycky kolem Vánoc, protože to často je emocionální rozhodnutí kolem Vánoc, kdy ty podvodníci začnou fungovat. A teď, a říkám to dopředu, se to zase rozjede o letních prázdninách. O letních prázdninách, kdy lidé více platí platebními kartami, kdy si kupují zájezdy, kdy si objednávají služby v zahraničí a podobně. Takže já předtím opakovaně varuju. Rád bych o tom hovořil i v rámci interpelace s panem ministrem vnitra, aby jsme v této věci nějakým způsobem s tím pohnuli, vytvořili, bych to nazval takové štíty, ochranné štíty, protože jinak se to rozjede a potom tady zase budeme narychlo, klasicky, to mě vždycky baví, měnit zákony, aby jsme někoho uchránili. To už je pozdě. Prostě boj s kyberzločinem, s kyberšmejdy je za mě priorita,
mám tady veškeré prezentace, jak to všechno vypadá, takže můžu se o to dál podělit. Takže to je bod číslo 2. Užitečný boj s kyberšmejdy. No a bod číslo 3, aby nám to krásně navazovalo, je za mě, a vy víte, že na to upozorňuji také, účastnil jsem se několika seminářů, další tady budu pořádat někdy v průběhu dubna, fakt mě to trápí od začátku, a dneska, jak mám tady místo paní předsedkyně přednostní právo, tak jsem toho rád využil, abych to řekl, to je ten falešný boj s dezinformacemi. Falešný boj s dezinformacemi. Nezlobte se na mě. Možná bych ještě mohl to doplnit o falešný boj s hate speech, s tou nenávistí. Tak zaprvé bych řekl, že to je velmi jednostranné. Že to je velmi jednostranné. Protože šíření těch správných dezinformací, například o politicích z hnutí ANO, tak to je v pořádku. To jsem si teda málo kdy všiml, že by ty faktčekři to začali kontrolovat, tohleto. Protože to se hodí, to tak jako v tom éteru to tak se pohybuje. Nevím, co si vzpomínám, že jsem třeba zaměstnanec, já jsem, nejsem poslanec, já jsem zaměstnanec Agrofertu. Jo, to jsou takové věci, takové nálepky, a když se člověk nebrání, tak už to jako vlastně na něm zůstane. Tak to se může. Víte, jak to se vysvětluje? Hyperbola, že to je hyperbola. Nadsázka, a včera jsem se dozvěděl, zjednodušení. No. Tak to se může. Na druhou stranu, když je to směrem k politikům pětikoalice, tak už je to též šíření dezinformací. No a ono přes ty dezinformace vy vlastně toho můžete využít a takhle se vlastně onálepkují všichni ti, kteří s vámi jako s vládou nesouhlasí. A přitom to patří k nějak jako k demokratický diskusi, slušný demokratický diskusi, podotýkám, já nevybízím k tomu, aby někdo byl vulgární, sprostý, ale už, a vy to víte, že já to říkám opakovaně. Tady od voleb nebyla jediná demonstrace, která by nechytila nějakou diskvalifikující nálepku. Dezinformátoři, ruští trolové, dezoláti, populisti. No tak teďka populisti jsou nahrazeni ruskými silami. Uvidíme, jak to dopadne ve čtvrtek. Teďka tady má být další demonstrace zemědělců, už to ale organizují ty jiní, tak předpokládám, že už ty tu nálepku nechytnou. Jinými slovy, bylo by dobré, aby jsme se tady teda o tom pobavili. Jak ten boj s dezinformacemi, jak je definovat ty dezinformace, jaké to jsou dezinformace, že to nejsou nepohodlné informace, ale že jsou to dezinformace, to má lživé informace, tak jak je vedete. Protože zatím ten výsledek je takový, že to vyvolává dojem, nezlobte se na mě, že to je boj s nepohodlnými informacemi. Je to boj s informacemi, o kterých nechcete, aby se veřejnost dozvěděla, aby se o tom mluvilo. Tak to takhle rovnou diskvalifikujete a pak ten člověk má docela obtížnou pozici. K čemu vede, často o tom hovoří moji kolegové, jaká je výsledek činnosti krytu a podobně. Začíná se často skloňovat slovo cenzura. Já jenom připomenu, že kdykoliv tady měl v minulosti vzniknout nějaký orgán, třeba na ministerstvu vnitra, a já byl proti a byl jsem koaliční poslanec, tak vy jste to kritizovali. Vím, že tehdy nejvíce Piráti, že to je začátek cenzury. Tak mě teda zajímá, jak je možné, že vy jste najednou udělali ten obrat. Já jsem to kritizoval předtím jako koaliční poslanec a kritizuju to i teď. Vám to nevadí, že takhle postupnými kroky směřujeme k něčemu, co už by mělo tyhle ty parametry? Minimálně u některých lidí, že jde o autocenzuru. Že navenek neřeknou něco, za co vědí, že by schytali hejty.
ale zároveň vy bojujete proti těm hate speech. Jo? Fakt mi to nejde k sobě. Proč se bráníte té diskusi? Tak tady na mikrofon slibte, nezařazujte ten bod, uděláme tady nějaký kulatý stůl, nějakou konferenci. Zase to souvisí s tím mým prvním dnešním bodem. Komunikace vládní koalice s opozicí. Tak se pojďte o tom bavit. Vy jednou budete v opozici, přece nebudete navždy ve vládě. Vám to nebude vadit? Nebo vám se tohleto všechno se vám jednou vrátí? Tohleto se vám všechno jednou vrátí jako bumerang. Já tady mám jakoby aktuální příklad, kdy, a kolegové už interpelovali minulý týden ministra vnitra, kdy policie Jihomoravského kraje zavádí jako jednu z priorit pro rok 2024 v oblasti veřejného pořádku opatření, a teď cituju, opatření v souvislosti s projevy rasismu, rozumím, extremismu, anebo skupin s odlišnými ideovými postoji. Odlišnými ideovými postoji, co to je? Co je ten odlišný ideový postoj? To je co třeba? Že třeba nesouhlasím s aktuálním směřováním Evropské unie? Já od začátku říkám, že jsem euroskeptik. No tak, ale někdo to pod to může dát, pane poslanče? Kdo to určí? Nesouhlasím se zavedením eura od začátku. Mám odlišný ideový postoj? Ne, tak já vidíte, a my to nevíme, a on to neví nikdo, protože tam pod to spadá kde co, může pod to spadnout kde co, tak proč se bráníte debatě o této věci? Proč se bráníte debatě? Jako aby už policie měla tohleto jako jednu z priorit, to se jako na mě nezlobte, to už teda opravdu je velmi rizikové. A znova, dneska jsem to ještě neřekl, tak to řeknu poprvé. Tohleto je krásný ukázkový dvojí metr. Pane poslanče Bělobrádku, prostřednictvím paní místopředsedkyně. Umíte si představit, kdyby za vlády ANO byla mezi priority policie věta, že je potřeba bojovat nebo zavést opatření v souvislosti s projevy rasismu, extremismu anebo skupin s odlišnými ideovými postoji. A vy byste mlčeli? Ne, to bych se vsadil o co chcete, že byste tady první proti tomu protestovali. Já jsem si našel, a tady vidíte, jak se to krásně propojují, ty všechny ty moje body. Tři. Že Sdružení CZ Nic zrušilo a zablokovalo ty weby s politickými komentáři, rozumím tomu, začala válka a tak dále, to, že tam zablokovali i další, to už je pak druhá věc. Zajímavé ale je, že oni tvrdí, že nemohou zablokovat internetové obchody, které již dlouhou dobu jsou na seznamu podvodných e-shopů. Prokazatelně podvádí zákazníky a okrádá je. CZ Nic nedisponuje právními legálními nástroji, kterými by mohl držitele domény, případně jiný subjekt, který provozuje podvodný e-shop, postihnout, jelikož neodpovídá za obsah stránek. Takže my se dostáváme do paradoxní situace, kdy podvodné maily, a jsme zase u toho mého druhého bodu, boj s kyberšmejdy, tak ty se zastavit nemohou, ale stránky s názorovými postoji, jak to přesně znělo, s názorovými postoji, odlišnými ideovými postoji, tak ty se zavřít můžou. Mně to přijde poněkud rozpor. Já vám řeknu, a to je poslední v této věci, co mi chybí ještě, aby to nebylo jenom o České republice. Mně tady chybí, že tady vůbec nevede diskuse nejenom o tom boji s dezinformacemi, který se podle mě převtělil na boj s nepohodlnými informacemi, ale že se tady nevede obecně debata o DSA, která platí od 17. února, a co to znamená, kdy na jedné straně tedy se zavede jednotná pravidla pro řešení problému, jako jsou podvody v elektronickém obchodování, to je v pořádku, kybernetické hrozby, ale zároveň se vytváří hrozby pro svobodu slova pod záminkou potírání nenávistných projevů a dezinformací. Proč se o tom nebavíme? Proč o tom vláda nechce debatovat? Dívali jste se na to?
že tam dochází k nesouladu se soukromým právem? Že se tam zkoumá nejen soulad s trestním právem nebo s veřejným právem, ale dokonce i s právem soukromým, což může mít nepředvídatelné důsledky? Protiprávnost projevu může být pro různé osoby rozdílná. Například učitelům může školský zákon ukládat specifické povinnosti, které se týkají jejich vyjadřování na internetu. Pak by byl projev protiprávní pouze pro učitele, nikoli pro jiné osoby. Dívali jste se na to DSA? Proč se o těch věcech nebavíme? Já neříkám, že je to jenom v České republice. V České republice se týká za mě ten falešný boj s dezinformacemi. Ale to DSA se týká celé Evropské unie. Cenzura potenciální. Podobu smluvních podmínek budou nejvíce ovlivňovat systémová rizika. Mezi něž například patří skutečné či předvídatelné nepříznivé dopady na občanský diskurs, volební procesy, veřejnou bezpečnost, ochrana veřejného zdraví nebo ochrana před závažnými negativními důsledky pro tělesnou a duševní pohodu osob. Kdo to bude jako určovat? Víme, co se dělo kolem toho covidu. A vy víte, že já jsem to kritizoval. A byl jsem koaliční poslanec. Koaliční poslanec. Já tady nekážu teďka vodu a nepiju víno. Kromě toho, že ve skutečnosti opravdu nepiju víno. Já už se blížím k závěru. Víte o tom, že bude existovat důvěryhodný oznamovatel? Členský stát má povinnost zřídit koordinátora digitálních služeb. U nás je to ČTU, Český telekomunikační úřad, který bude vybírat důvěryhodné oznamovatele nahlašující ilegální nebo škodlivý obsah. Kdo to určí? Víte, že mezi tím v Evropské unii se schválil návrh nové legislativy rozšiřující seznam trestných činů o nenávistné verbální projevy. Další věc. Víte to? A víte, jaké to má rizika? Podstatou návrhu je ve zkratce zařadit verbální projevy z takzvané nenávisti mezi závažné trestné činy mezinárodního charakteru a odebrat pravomoc členským zemím je vymezit. Rozsah svobody projevu by po přijetí nové legislativy stanovovaly unijní orgány a členské země by musely všechny projevy označené jako nenávistné potírat bez ohledu na postoj své vlády. Já tady, když vidím dva kolegy, je to náhoda, já mám tady jejich citace, abych vám připomněl, jak jste se k tomu omezování svobody projevu, k tomu jako takzvanému boji s hate speech a nenávistí vyjadřovali před volbami. Mám tady citace Marka Bendy a Marka Výborného. Jo? Tak jenom, že vy jste před volbami říkali vlastně to, co říkám teďka já. Tak mě jenom zajímá, kde nastala ta změna. Marek Benda, Jan Skopeček, Alexander Vondra. Nenávist je v českém právním řádu vymezena v trestním zákoníku a zatím je soudy vykládána poměrně rozumně a značně restriktivně. Nebojíme se příliš široké interpretace uvnitř České republiky. Tady je justice poměrně konzervativní. Co ovšem pokládáme za riziko, je nebezpečí, že nějaké velmi extenzivní výklady dojdou až ať už přes globální platformy nebo z evropské legislativy. Musíme být pozorní. Svoboda slova je zásadní demokratickou jednotou. Hodnotou. A to bych já podepsal. Tak se ptám zase, došlo k nějaké změně? Protože já vidím, že postupně to tady zešněrováváme. To jsou vaše slova. Marek Výborný. Nenávist jako taková není v českém právním řádu definována. Jedná se o emoci a je na soudu, aby spravedlivě posoudil, co v daném kontextu nenávistný projev je nebo není. A zda daný projev naplňuje znaky některého z trestných činů. No? A podívejte se, postupně nám to takhle sem směřuje. Takže k tomu tedy, proto jsem takhle uvedl, rozebral vám, včetně citací dopodrobna, ten poslední bod. Takže suma sumárum. První bod se jmenuje komunikace, já jsem to přejmenoval v průběhu projevu, pardon, nekomunikace vládní koalice s opozicí, vysvětlil jsem, co tím mám na mysli. Druhý užitečný bod z kyberšmejdy,
jakožto základ osvěty a prevence, to je doufám i ve vašem zájmu, jako bod druhý. A třetí, falešný boj s dezinformacemi, kde jsem vám jako řekl, jaká jsou toho rizika, přece se nebojíte o tom bavit, že když se o tom nebudeme bavit, tak potom vlastně vy dáváte najevo, že skutečně zatím něco může být. Nebo se tady pojďme domluvit a uděláme tady nějaký velký seminář ve Státních aktech, něco. Ale tohle to přece není možné, aby tady jednou něco udělal KRIT, jednou tady něco, nějakou prioritu napsala policie Jihomoravského kraje a my tady na to koukali. A pak se budete divit. Já říkám, současná koalice je teoreticky i prakticky budoucí opozice a opačně. Všechno teďka, co tady říkáte a plánujete, se vám jednou může vrátit. Já vás tedy poprosím a požádám o podporu těchto tří bodů, které se, jak vidíte, navzájem jsou spojené a já jsem je tak jako doprovodil docela podrobným vysvětlením a děkuji vám za pozornost. Děkuji, pane poslanče. Přeji hezké odpoledne.